Muslimové celkově, a zvláště ti historikové, popisují spoustu příběhů. Zvláště z válečnického období. V Medíně totiž začal prorok samozřejmě být pod drobnohledem. V Mece to mohlo fungovat, že jo. Záhadný kazatel, zjevuje se mu anděl v nějaké jeskyni. To funguje, ten příběh. Když pak máte válečníka, který je neustále 24 hodin denně skoro s lidmi, bydlí v nějakém domě, bydlí ve městě, kde ho každý zná, každý ho sleduje, tam už těžko řeknete, jo, když jsem byl zrovna 5 minut na záchodě, tak se mi zjevil anděl. Nikdo ho neviděl, že jo, to anděla. Stejně tak ti lidé viděli, že najednou Mohamed spadl a najednou měl nějakou vizi. Tak viděli, že se mu nic nezjevilo, ale že to tedy byla nějaká vize v jeho hlavě. A spoustu dalších věcí. Tam už tedy nešlo udržet tu teorii, ten klasický příběh, který se vyprávil do té doby. A muslimové právě tradují spoustu příběhů, třeba jak vyjeli do bitvy a teď čekali a přišel nějaký rádce k Mohamedovi a zeptal se, Mohamede, můžu se zeptat, je tahle ta pozice daná Bohem a nemůžeme z ní couvnout ani dopředu, ani dozadu, nebo je spíš od tebe? Jo, a trošku se bál, jako se ho zeptat. A Mohamed řekl, jako, že to jako navrhl on sám pod vlivem inspirace. A ten člověk mu řekl, to byl nějaký strateg, samozřejmě mu říkal, ne, tohle to fakt není dobrý místo, měli bychom jet ještě o 20 km dál, tam je zdroj vody, odřízneme je od vody a tam vyhrajeme. Mohamed okamžitě poslechl svého rádce a svého služebníka, odjeli tam a díky tomu vyhráli tu obrovskou a velice důležitou bitvu. Takových příběhů nacházíme obrovské množství. A ukazuje to právě to, že Mohamed ne vždycky měl všechno pod vlivem Boha. A dokonce většina z těchto příběhů končí tím, že Mohamed řekne, ne, to jsem navrhl já sám. Není skoro žádný příběh, kde by něco ohledně bitev většinou jakoby řekl, ne, to nesmíme couvnout ani tam, ani tam. Jo. To všechno nabourává samozřejmě stereotyp Mohameda jako toho jednolitého proroka. To všechno říkám hlavně jako informace, které můžete použít, když mluvíte s muslimy. Nepotřebujeme muslimy konvertovat k jinému náboženství, že jo, nebo učinit z nich ateisty. Nepotřebujeme nic takového. Ale co opravdu všem pomůže, je, když muslimové pochopí, že ta dogmata, jakože každý verš byl přesně nadiktován tak, jak je, Mohamed byl naprosto bezchybný během doby, co byl tedy prorokem, a podobný dogmata, nebo prostě zjevovali se mu anděle 24 hodin denně, jo, a všechno viděl a odletěl na Bůrakovi, kdo ví kam, že to všechno je dost často nábožensky symbolické. A velice dobře je to vidět na příběhu o tom Bůrakovi. Já tady dokonce v té knize, já jsem vzal knihu, koupil jsem ji tady pro nás, aby jsme měli krásné obrázky. Pošlu to takhle kolovat. Je to několik stránek takhle s tou černou barvou. To jsou obrázky takzvané noční poutě. Noční pouť, úplně středobod islámu. Jo, to je mytologie jak Brno prostě. Skoro bych řekl, že Mohamed bez noční poutě by byl jenom poloviční Mohamed. Je to příběh, kdy tedy roku 620, což je krátce před tou hidžrou, neboli před tím zlomem, před tím odchodem, měl prorok extatickou, mystickou vizi. Skoro by se dalo říct, že bez této vize není náboženské osoby. Ten prototyp nebo archetyp té vize sahá k úplně nejstarším pramenům náboženství. Když půjdete do šamanských nebo totemistických kultur, domorodcí všude po světě, tak najde tam vždycky nějakou osobu. Čaroděj, kouzelník, věštec anebo šaman. Šaman je z nich, já bych osobně řekl, nejvýš. Šaman je technik extáze. On je tím, kdo to ovládá. Šaman je někým, kdo umí vás zasvětit a zasvětit dalšího šamana. A to zasvěcení funguje tím způsobem, že se tluče na bubínek, který má na sobě strom života, který nacházím opět ve všech kulturách, nachází se na něm hlavní osa světa, všechny ty říše, podsvětí a nebe a zemská sféra. On na něj tluče, ten bubínek je vyroben z totemistického zvířete, který on má a tak dále, všechno je to symbolické. Podá člověku nějakou látku, většinou nějakou drogu tedy. My to nazýváme droga samozřejmě. Ona to je jakákoliv přírodní látka, která usnadňuje vize. A daný jedinec se dostane na symbolickou pouť. A ta pouť vždycky se stává z toho,
že podobně jako je to na tom bubínku, ten člověk se ze zemské sféry ocitne v ráji a poté se stoupí do pekla. A nebo, to bývá častější, dostane se do strašlivého pekla a poté vystoupá do ráje. Neboli vidí oba ty duchovní extrémy. Tohle je vlastně prvotní zkušenost, odkud pochází vůbec představy nebe a pekla v těch domorodých kulturách. A když se podíváme na různé náboženské osoby, ať už vezmeme sikhismus, nebo hinduismus, nebo i západní náboženství, vždycky tam najdeme nějaké osoby, které nahlédly do pekla a nahlédly do nebe. V Bibli tolik příběhů zase není. Bible už je trošku očištěná od tohohle. Právě kvůli tomu, že to bylo z mnoho jiných kultur. A když se podíváte do apokryfu, najdete Izajášovu apokalypsu. Apokalypsa znamená zjevení v podstatě jenom. Najdeme tam Eliášovu apokalypsu, najdeme tam Mojžíšovu apokalypsu, Abrahamovu apokalypsu, dokonce i apokalypsu apoštola Pavla, apokalypsu apoštola Petra a dalších. A téměř všechny jsou identické v tom, že daný nositel vždycky vystoupá do určitých úrovní nebe a vidí první úroveň nebe a teď jak to tam vypadá, druhou úroveň nebe a jak to tam vypadá, třetí úroveň a dost často se dostane i do pekla. Opět. Něco podobného v humanistickém stylu a převyprávění samozřejmě udělal Dante Alighieri ve své Božské komedii. Jo, ta hlavní postava samozřejmě se stupuje do pekla, průvodce, že jo? Myslím, že je tam Vergilius průvodce, tak ten ho provádí, ten mystický člověk, všemi úrovněmi, poté se dostane do očistce, to je druhý díl, a pak spatří nebe. Jo? Je to v podstatě úplně ta stejná pouť. Ten důvod, proč to například Dante Alighieri napsali, samozřejmě to, že pro nás, jako čtenáře, jako ty, kdo si užívají ten popis, je to také mystická pouť. Jenom vyvolený jedinec může tu pouť prožít na vlastní kůži a všichni ostatní, ta obec věřících neboli umma v islámu, my už musíme spolíhat na ten popis. My si to užijeme už jenom z toho vyprávění. A skrze to získáme naší, řekněme, extatickou zkušenost nebo mystickou zkušenost. Tu fascinans a tremendis. Numens fascinans a tremendis se to nazývá v religionistice. Neboli ten zážitek posvátna, která je vznešené jako to nebe a zároveň strašlivě hrozivé jako to peklo. Mohamed musel mít tuto příhodu. A my opět nevíme, jestli je úplně vymyšlená, na základě těch archetypů náboženských, jestli skutečně zažil tak, jak věří ortodoxní muslimové, že v noci ho probudil anděl Gabriel a řekl mu, pojď nasadně na buraka. A on opravdu letěl z Mekky do Jeruzaléma a teď tam teprve vystoupal do nebe. To je verze tedy islámská, že opravdu fyzicky byl přenesen. No a pak je samozřejmě ta verze trošku liberálnější, západní řekněme, ta byla vlastně tady. Najdeme ji v některých knížkách. Podle toho vždycky poznáte, jak moc ortodoxní je ten autor. A v té liberálnější verzi samozřejmě je popsáno, že Mohamed říká, že spal. Spal a měl vidění, neboli vidění ve snu. A zdálo se mu to tedy celé. Já osobně si myslím, že to je nejpravděpodobnější verze. Jo, protože víme i o spoustu biblických proroků, kteří měli vidění ve snech. A většinou to jsou právě podobná vidění. Je velice nepravděpodobné tedy, že by tam byl přenesen opravdu tím zvířetem. Ale samozřejmě muslimové mají příběh o tom, že to tak skutečně bylo. A jedním z důkazů, a to je právě opět tahle ta knížka Ibn Ishák, Život Aláhova posla, to je ten tradiční sunnický životopis, my jsme z něj četli minulý rok, já jsem to překládal z angličtiny do češtiny při tom semináři, teď jsem to objevil v češtině. Tak tady samozřejmě najdeme příběh o tom, jak Mohamed, když letěl zpátky, tak jak viděl prostě nějaký pastevce a teď viděl nějaký stádo a on věděl, kde to stádo je a viděl, kolik jich je a pak, když přiletěl do Mekky a oni tam přišli, ty beduíni, tak jim řekl, vy jste měli tamhle ty ovce a tamhle je najdete a bylo vás tolik a tolik a stanovali jste takhle a oni řekli, ty jsi nás fakt viděl a on, jo, seděl jsem na Bůrakovi, jo, a letěl jsem nad váma. Jo, tak to je jeden z těch důvodů, proč jakoby, samozřejmě se to jakoby stalo doopravdy. Jak by to vysvětlili dneska, řekněme, ezoteričtě nalazení lidé by bylo tak, že by to nazvali jakýmsi částečně astrálním cestováním. Že tedy Muhammadovo tělo bylo sice doopravdy v Mecce celou dobu,
ale jeho duch vystoupil z těla a ten duch nasednul na buraka a ten duch doslovně fyzicky tedy odletěl tam i zpátky. To je taková, řekněme, syntetická verze ještě, kterou můžeme najít. Vždycky vidíte, že u všech těch příběhů... Co? Kompromis. Kompromis, tak, přesně tak. Jo, tady v podstatě vidíte, že opravdu je vždycky hodně verzí nebo způsobů, jak na to nahlížet. A taky vidíte, jak si muslimové budují ty mýty. Ono je možné, že Mohamed nikdy neřekl, jo, já jsem tam fyzicky nasadl na toho tvora. Je možné, že řekl, já jsem měl sen. Poslechněte si můj zajímavý sen. Ten sen byl od Aláha. A pozdější muslimové to pak přetvořili v to dogma, jakože se to stalo doopravdy. To je něco, co já osobně zastávám u islámu celkově. Myslím si, že prorok Mohamed původně málo z těch věcí učil v té dogmatické formě a je to spíš důsledek toho pozdějšího učení. Je to něco podobného, jako Mohamed, a tady jste to vlastně taky četla, přišel do kontaktu s křesťanskou kulturou v tom 6. století našeho letopočtu. Tady píšou, že jel i do Jeruzaléma, ale ať už přijel kamkoliv. I kdyby přijel do Říma, do Byzance, do Jeruzaléma, do Arábie a do Etiopie, všude by našel rozdílný křesťanství a ani jedno z těch křesťanství nebylo už v té době jakkoliv totožné s tím původním křesťanstvím. Ani nemohlo být, protože to byla prostě jiná historická doba. Jo, náboženství samozřejmě musí měnit, jo, nikdy nemůžeme uchovat stejné náboženství. Ale jednoduše na spoustu z těch míst, nebudu říkat která tedy, protože to samozřejmě závisí na každém z nás, na spoustu těch místech křesťanství bylo už hodně, hodně odlišné od toho původního učení. A něco podobného samozřejmě nacházíme i v islámu. Jo, je to přirozený proces toho, jak náboženství funguje. A když dneska bereme psychologii náboženských postav, je teďka 7:30, tak připomenu velice zajímavou knížku od Sigmunda Freuda. Možná jste ji četli, jmenuje se Mojžíš a monoteismus. A pan Freud tam v podstatě navrhuje určitou teorii, která dle mého tedy je nesprávná na to historické období, na které on jí pasuje, ale je správná ve své podstatě. On se snaží vysvětlit monoteismus a vznik tvrdých monoteismů typu Muhammada a typu Mojžíše. Jo, Mojžíš ten se s tím taky nemazlil. Uctíváte tele, sek, hlava dolů. No, tam budete rebelovat, otevře se propast, sežere vás peklo. No, takhle to tam funguje v 5 knihách Mojžíšových. Tak on vysvětluje vznik těchto tvrdých dogmatických monoteismů psychologickými teoriemi, které samozřejmě pramení z jeho teorie o libidu a o oidipovském komplexu a o všech těchto těch věcech, které jsme brali, že jo, když jsme brali starověký Řecko. On si sám osobně myslí, že Mojžíš, a to je to jeho historické zasazení, se kterým bych třeba já osobně nesouhlasil, že Mojžíš byl vysoce postaveným egyptským knězem, což je tedy pravděpodobné, v době po Achnatonovi. Achnaton, jak víme, provedl monoteistickou reformu v Egyptě. Freud si tedy myslí, že Mojžíš byl nějaký muž inspirovaný, který byl ovlivněn touhle nepodařenou reformou a pokusil se jí uplatnit na části lidí, které raději odvedl, aby se to podařilo. Já osobně si myslím, že to bylo historicky opačně, že spíš Achnaton byl tedy inspirován těmi příběhy o odchodu Izraelitu a podobně, ale to není teďka důležité. Achnaton ten udělal slunce, že jo? Přesně tak. Přesně tak, monoteistická reforma. Jo. Což také původně legionisté nazývali určitým fetišem. Tam to vidíme velice silně, protože v egyptském náboženství vždycky bohové, Rá je bůh slunce, Tuten je bůh slunce, tam je miliony bohů slunce. Pokaždé je to trošku jiné slunce. Pro někoho je to sluneční disk, to je ten Aton třeba, pro někoho je to slunce ve smyslu síla, pro někoho je to slunce jako ten objekt, pro někoho slunce jako sluneční svit, pro někoho slunce asi jiný. Jo, každý z těch bohů má trošku jiný aspekt. Ale ve výsledku téměř žádný z těch egyptských bohů není samotným sluncem. Kromě Atona. A to je právě ten Achnatonův bůh. On v podstatě opravdu stotožnil objekt, fyzický objekt, s božstvem. Proto to trošku zavání tím fetišismem v podstatě. Ale vraťme se tedy k Freudovi a k Mojžíšovi a k Mohamadovi. Freud tvrdí, že Mojžíš kázal nějakým způsobem monoteismus a lid rebeloval, samozřejmě. A ocitl se v podobném postavení jako děti vůči otci, když vzdorují a podobně.
A Freud popisuje, že vždycky, když dojde pak nějaké tragické nehodě, ke smrti otce nebo smrti Mojžíše, toho představitele, tak ty rebelující děti cítí výčitky viny, hněv na sebe i na toho otce, protože přece jenom ten otec neboli náboženský představitele utlačoval, že jo, komu by bylo milý být ukamenován, když vejde v neděli na dříví, nebo v sobotu, jo, a podobné věci. Takže z toho důvodu v podstatě ti lidé se zaseknou v určitém komplexu náboženském a začnou s velikou důrazností fundamentalisticky uctívat a očišťovat právě tuto víru. Když se podíváme na spoustu náboženských osobností, třeba Usámu bin Ládina, tak to tam vidíme. Tam je velice typický ten přechod. A vidíme to i na Muhammadovi. Usáma bin Ládin normálně se svojí rodinou, když byl mladý, jezdil, normálně pil Coca-Colu, jeho děti četli prostě západní časopisy, měli západní módu. A bral islám sice ortodoxně, ale nebral to ve smyslu, co je ze západu, to je prostě haram, jako úplně zakázaný nebo tak. V průběhu toho, jak se ale měnil a jak vyvrchol jeho spor se saudskou dynastií, opět a s jeho rodinou, předky a s celým tím otcovským symbolem, tak spolu s tím on začal čím dál tím víc být fundamentalistický. Pod vlivem samozřejmě jiných svých učenců, jo, kteří mu radili, hlavně Ayman Zawahri, což byl velice významný terorista z Egypta, který Usáma bin Ládina tedy ovlivnil velice negativně. Do té doby Usáma bin Ládin měl učitele, který se jmenoval Azam, a ten nepodporoval útoky na civilisty, jenom na vojenské objekty. Zawahri ho naučil novou doktrínu. Naučil ho doktrínu toho, že jeho otcovské postavy, Saudové, skorumpovaly islám a islám musí být očištěn. A z toho hněvu, nejenom vůči Saudům, ale vůči tomu, že on sám, Usáma, podlehl a používal Coca-Colu a poslouchal západní haram, hudbu a všechny tyhle ty věci, z toho vzteku vznikl fundamentalismus, který v Súdánu, když byl on v Súdánu, ještě nebyl poznat, protože tam teprve Zawahri ho poznal. Ale bylo to poznat, když odletěl do Afghánistánu a spolu s Talibanem začal diktaturu, která tam přišla. Od té doby začíná fundamentalistický Usáma. Jo, začíná, ten přerod je někdy okolo roku 96, a od roku 98 už to jede. Freud tvrdí tedy původně, Freud si tedy myslí, že dokonce Izraelité, děti Izraele, původně Mojžíše zabili. Že už ho měli tak dost, že ho ukamenovali, když byl starý. Prostě už ho měli fakt dost. Řekli, hele, my tady nebudeme v té poušti. Čekáme tady 30 let, tvýho boha jsme nikdy neviděli. Tak vypadně. A že ho zabili. A on tvrdí, že z toho důvodu, oni tam pak napsali tu záhadnou část, jak Mojžíš někde ulehl a jenom Bůh ví, kde má hrob. Jo, to je tam tak záhadně napsáno. Že Bůh se ho vzal k sobě a najednou děti Izraele byly ve svatý zemi. Jo, teda když on umřel, tak Freud si myslí, že ho tady zabili. Myslí si, že ti lidé byli pod takovým tlakem výčitek viny, že právě z toho důvodu se vytvořila ta radikální forma monoteismu, která přišla s Josuem. Protože si víte, když přišli Izraelité do svaté země, tak jak popisuje tedy ta kniha Josue, všechny božstva, všechno sekali, uctíváte tuto, nepodřídíte se, neutečete, useknem vám hlavy. Za Mojžíše ještě platila zásada od Boha, vyžeňte všechny ze svaté země. Za Josueho ta fundamentalistická doktrina už byla, vybejte všechny obyvatele. Tuto změnu najdeme i v Mohamedovi. Představte si Mohameda, který káže tady to náboženství, po tom, co všichni ti prorokové už byli a učili, tak lidé byli skorumpovaní a on přijde s tou čistotou a najednou on sám kázal, že Al-Lát, Al-Uzá a Manát jsou vznešené labutě. On sám byl nakažen tím jedem. Tenhle ten hněv vůči Kurejšovcům a vůbec té celé rodině, těch Hášimovců a všichni, co tam byli, a vůči němu samotnému způsobil fundamentalistický konflikt. A ten nastal právě v těch posledních letech. Súra Hvězda byla nadiktovaná ve stejné době, kdy odešla skupina lidí do Etiopie. Tato skupina utečenců, které Mohamed poslal, jsou jediným záznamem původního islámu. Mekánského islámu. Potom už nastává jenom Medína.
My víme, že tito prvotní muslimové byli poslaní s tím, aby s křesťany byli v míru. A dokonce víme, že tito muslimové, mnozí z nich konvertovali ke křesťanství. V té době Mohamed se nevymezoval ani proti Marii, ani proti Ježíšovi, ani proti trojjedinému Bohu. Jak jste správně četla, úplně první inspirace, kterou měl, byla trojjediný Bůh. A také tady jste četla v podstatě, že první žena, kterou si Mohamed vzal po té obchodnici Chadíče, tak první žena, kterou si vzal poté, byla žena, co utekla z Etiopie, protože její manžel konvertoval na křesťanství. Velké množství lidí konvertovalo na křesťanství v Etiopii. A jenom málo se jich vrátilo. To v Mohamedovi samozřejmě taky způsobilo trošku zlost. Já jim přijdu s islámem, oni přijmou moji část islámu a pak uctívají Ježíše. Pak se nevrátí, pak mi nepomůžou. Pak když já jsem válečník a zavolám je, tak nepřijdou, tak já se jim pomstím. Tohle už se nestane. Proto už nikdy později se také nic podobného nestalo. Mohamedův přerod vidíme v dvou smlouvách. Myslím, že se jmenují smlouvy z Akáry. Tam to je někde napsáno, ale nejsem si jistý. To je hora a jeskyně, která se nachází kousek, řekněme, mezi Mekou a Medínou. Poprvé, když se tam sešel, a sešel se tam se 73 muži, a asi s 5 ženami, nebo takhle, kteří byli právě z Medíny, tak se s nimi dohodl, že oni ho přijmou do svého kmene. A ten kmen už najednou nebyl rodovým kmenem, ale nastala změna. A odtud počítáme to, co se stalo s islámem. Do té doby platila vaše krev. Jsi hášimovec, hášimovci tě hlídají, tak se tě nemůžu dotknout, protože jinak by mě všichni hášimovci zabili. A to platí taky tak. Z toho důvodu byl Mohamed chráněn. Ale jakmile zemřel jeho strýc, který ho chránil, který byl vrcholem rodu, a nastoupil Abu Lahab, o něm jsme četli tu suru, jak zhyňte obě ruce Abu Lahaba a tvoje žena bude viset tam na té šibenici z palmového vlákna. Ten, komu on předtím vyhrožoval, tak ten se najednou stal předsedou jeho rodu. A Mohamed se musel skrčit. Protože ten, komu před chvílí vyhrožoval a cítil se hustě, tak ten najednou byl nad ním a řekl, Mohamede, už nejsi součástí našeho kmene. A Mohamed věděl, co to znamená. To znamená, kdokoliv mě může beztrestně zabít, beztrestně zotročit, cokoliv. Může mě jenom uníst a nikdo s tím nic neudělá. Proto musel udělat smlouvu s lidem z Medíny. A v té době poprvé vznikla takzvaná umma. Umma neboli obec. Společenství. Církev. Protože jestli víte, slovo církev, eklésia, původně znamená společenství. Stejně jako slovo umma. Znamená to obec těch, kteří jsou stejného názoru a stejné víry a stejné ideologie. Najednou nehrálo roli, jakého jste rodu, kmene, krve, pleti. Najednou hrálo roli, na jaký straně jste. Jsi na straně Aláhovo, tak jsi s náma. A jedno, kdo jsi, jestli jsi otrok nebo cokoliv. Mohamed mnoho svých otroků, stejně jako Abu Bakr, ten jeho nástupce, propustil a adoptoval jako syny. To je velice časté. Jo, i v mormonismu najdeme Joseph Smith, mnoho černoštích otroků, kteří k němu utekli, on si je koupil jako otroky a pak je osvobodil a poté si je nechal spečetit jako svoje vlastní děti. Jo. Tak něco podobného udělal Mohamed. Uzavřel smlouvu na způsob žen. Jenomže tahle smlouva vydržela velice krátce. A tím v podstatě zakončíme dnešní lekci. Tak. V Ibn Ishákově životopise je to kapitola 6. Já radši neřeknu, jaký je název kapitoly. A je to příběh o tom, kdy Mohamed poslal jako předvoj před sebou, po tom, co se dohodl tedy s Medínčany, většinou věřících muslimů z Mekky do Medíny. Zůstal tam už jenom on a pár lidí. Protože Bůh mu nedal povolení k odjezdu. Tak. Tady vidíme, tady píšou v podstatě lidé,
kteří tam přišli. Tady se někdo ptá. Měli bychom ho přijmout i za cenu ztrátu všeho ostatního? A obrátili se k prorokovi a zeptali se ho, co bude ale naší odměnou, když dodržíme svůj slib? On odpověděl, ráj. A oni řekli, napněte své ruce a vzdali mu čest. Když dal Aláh svému prorokovi povolení vést válku, podmínkou slibu věrnosti islámu se stal slib ochoty okamžitě se účastnit boje. To nazýváme druhou smlouvou. První smlouva byla, budeme všichni jedno. Budeme všichni jeden lid, jedna církev, jedno společenství, jo, prostě jedna třída, jedna třídní vrstva. Na prvním setkání, na kterém byl složen slib věrnosti po způsobu žen je tady to mírové, my jsme všichni společní bratři a budeme se milovat, tomu tak nebylo. Aláh ještě nedal svému prorokovi povolení bojovat. Nedal mu povolení ani k vedení války, ani k prolévání krve, ale pouze ke zvaní lidí k Aláhovi a k trpělivému snášení urážek a k odpouštění těch, kteří z nevědomosti útočí. První smlouva a mekánská smlouva islámu, to, co původně měl být islám, byla přesně tato smlouva na způsob žen. Pak ale přišla změna. Někteří z prorokových stoupenců byli proto nuceni utéct před pronásledováním na venkov, někteří do Habeše, to byla ta Etiopie, o které jsme mluvili, jiní do Medíny a jiní jinam. Když Kurajšovci odmítli Aláhovo milosrdenství a vyhnali jeho proroka, trápili tak nebo odhánili lidi, kteří vyhlašovali jedinost Aláha nebo věřili v proroka a jeho náboženství. Aláh proto povolil Muhammadovi bojovat a pomáhat si proti těm, kteří je tyranizovali. První verš, kterým mu povolil Bůh vést válku a začít prolévat krev, byl povolení je dáno těm, kteří bojují proti těm, kteří je utiskují a Aláh může pomoct těm, kteří byli vyhnáni ze svých domovů. Pouze kvůli tomu, že řekli naším pánem je Aláh. Verš pokračuje vysvětlením tím, že nepáchají žádný zločin proti lidem s výjimkou těch, kteří uctívají Aláha. No, pokud kdokoliv neuctívá Aláha, tak to není zločin. A dokud neučiní islám všeobecně rozšířeným, budou dodržovat nařízené časy modliteb, dávat almužnu a nařídí, aby všichni lidé konali dobro a zdržovali se zla. A pak přišel další verš. Bojujte proti nim, dokud nevymizí všechno pokušení. Dokud jsou věřící pokoušeni zavrhnout své náboženství. A dokud všechno náboženství nebude pouze Aláhovo. Tedy dokud nebude uctíván pouze Aláh a nikdo jiný. Tím začala povinnost války. Nebylo to takovým způsobem, že by každý musel nastoupit. Nikdy. Jo, to jakoby, ono to v žádném náboženství většinou nebývá, jakože musíte vždycky každý. Jo, mě taky třeba, když jsem byl v církvi, někdo řekl, musíš jít na misi. To není musí. Nemusíš bojovat za islám. Ale když nepůjdeš a budeš doma, no, tak seš trošku pokrytec. No a ti, kteří bojovali, ti jsou ty nejslavnější a ty samozřejmě dostanou ráj a mají to jistý. A ti, kteří zemřou v boji, ty úplně nejistější. Ale ti, co byli doma, no, jako dobrý, no, jako. No, ale nejsi si jistý. Takhle přibližně to bylo. A my si budeme příště číst přímo verše z Koránu, kde budou přesně tyhle ty pasáže. Blažení ti, kteří jsou, dodržují všechno, ale blaženější a požehnanější ti, kteří bojují. Bylo to v podstatě něco, jako dřív, kdybyste se hodně ještě takových tvrdých patriarchálních časech vyhnuli vojně. Ty jsi nebyl na vojně, jo, no tak to nejseš pravý chlap. Jo? Ono to v mormonismu taky trošku funguje. Ty jsi nebyl na misi, a proč? Ty jsi byl nemocný, nebo co se ti stalo? Jo? Ono tak trošku prostě funguje, jako prostě kdo nejde, tak je něco divně. Jako, proč si nešel? Jo. Proč si nechtěl těch víc požehnání? A stejně to fungovalo tady. Jo, tehdy. Prostě oni všichni šli do boje. Oni šli všichni obětovat svůj život do bitvy u Badru. A ty sedíš doma? A přitom seš zdravej? Co seš zač? Ty seš nějaký zrádce? Nejseš náhodou spolčený s Židy? A už to začalo. Jo. Samozřejmě dost často se stávalo, že když oni odjeli do bitvy,
tak najednou někdo, kdo zůstal pozadu, tak tam zůstal konflikt, jo. Najednou Židé třeba zaútočili. Nebo někdo z těch, kdo zůstal pozadu. Někdo řekl, hele, já nemůžu dneska jet, víš co, já se nějak necítím, je mi špatně o žaludku, tak já si nepojedu bojovat a zabíjet. A najednou zradil. A chtěl ovládnout Medínu, kde byly jenom samý ženy, že jo, a starcí a děti. Z toho důvodu každý, kdo nejel do války, byl velice podezřelý. Jo. Takovýmhle způsobem sociálně vidíme, jak se tlačí určité věci. V islámu to nikdy nebylo přikázané džihad. Ani dneska nikdy, každý muslim to ví, není 100% přikázán. Nemusí každý bojovat s mečem. Ale měl bys. Jo. A ať si muslimé říkají, co chtějí, tak ať nám říkají, co chtějí, tak oni ví, že džihad meče je stejnou povinností jako džihad srdce a jako džihad úst nebo jazyka. Šířit víru slovy, šířit víru skutky, almužnou, pomáhat lidem, starat se o sirotky a o vdovy je stejně důležité jako bojovat proti bezpráví. A Usáma bin Láden používal jeden verš z Koránu, který dostal Mohamed právě na stejnou situaci a tam bylo něco ve smyslu, což pak je nespravedlivé, když ženy a sirotci a staří lidé utíkají a musí utíkat a ztrácejí svoje životy před lidmi, kteří je chtějí zabíjet a chtějí je zotročovat. A říkají, Bože, sešli nám nějaké ochránce a pomocníka, který nás vysvobodí od těchto utlačovatelů. Je snad špatné těm lidem pomoct? Je snad špatné zdvihnout meč a zabránit tomu, kdo je utlačuje? Je snad špatné dobít zpět místo, odkud je vyhnali? Takovouhle logikou a přesně těmi stejnými verši se samozřejmě hájil Usáma bin Láden. Podívejte se na to. Američani vkročili do Iráku? Oni tam zabili 100 000 lidí? A my je nebudeme bránit? Což pak není spravedlivé je bránit? Což pak není spravedlivé zaútočit stejně? Jo? To je v podstatě ta logika, že oko za oko, zub za zub. Krevní msta. To, co vždycky v Arábii bylo a co vždycky v Arábii bude. A ono svým způsobem, to není zlá logika. Že jo? Z hlediska Mohameda, když viděl, je třeba být jenom 10 lidí, kteří by bylo zabito. Jo? V té době, že jo, tam jako moc lidí zase věřících nemělo, tak uteklo 100 věřících třeba s ním. No, i to by bylo hodně. No to asi tolik lidí nebylo. Samozřejmě potom v těch bitvách nastávaly další věci, ale on viděl, že ti lidé je vyhnali z města. Sebrali jim majetek, domy, které tam měli, utlačovali je, uráželi je. A on dělal jenom to, co je spravedlivé. On si vzal zpět jenom to, co mu patřilo. Plus to, co patřilo těm, kteří je utlačovali. Plus těm, co je pomáhali. Plus pár ještě lidí. Takovýmhle způsobem to bohužel začalo. Tady vidíme ten přerod z toho společenství. Protože jakmile uděláte, jakmile bychom se my tady dohodli, hele, my jsme všichni bratři, jeden za všechny, všichni za jednoho, tak představte si, že někdo venku někomu tady dá pěstí. Skupinka 5 lidí. A co uděláme my? Budeme podle první úmluvy a řekneme, je, tak víš co, odpustíme jim. A nebo budeme jeden za všechny, všichni za jedno a řekneme, tak a my se vám pomstíme, už to nikdy neuděláte. To je velká otázka, že jo? Co z toho udělat? A Mohamed si zvolil tu druhou možnost. A to byla druhá úmluva islámu. A proto islám stojí na těchto dvou úmluvách a dokud na nich bude stát, na mekánské i medínské úmluvě, tak vždycky bude islám takový, jaký je dneska. A vždycky s tím musíme počítat. Tak to je přibližně dnešní lekce o přírodu islámu.